Dámy a pánové, vážení přátelé, dnes si budeme povídat nad jménem Štelcer. To jméno je tady u nás v Plzni docela známé, protože můj host byl tady komunálním politikem v Plzni po revoluci, ale my se dáme ještě víc do hloubky a podíváme se až za Martinem Štelcerem, což je velice zajímavá figura, která postavila de facto novou Plzeň. O tom všem bude dnešní díl. Pavel Štelcer je naším dnešním hostem. Pavle, ahoj. Nevím, jestli mám říct dobrý den nebo dobrý večer. Podle toho, kdy se na to lidi budou dívat. Podle toho, kdy se to bude vysílat. Takže každopádně dobrý den přeju. A jsem to já skutečně, který je pokračovatelem nebo tak střídá. Jo? Já musím malinko říct o tom, že se vždycky střídají ty jednotlivý pokolení. Jo? Jedno pokolení vždycky něco tvoří, druhý to spíš bych řekl boří, ale to jsem i v jiných rodinách viděl. Pak je zase ten stavitel, pak je zase ten bořitel a já jsem teďka už ta pátá jako generace od toho Martina, kde se snažím jako dělat toho stavitele, čili opravovat ty nemovitosti, které po něm zbyly nějak a dávat je do takového stavu, aby se to slučovalo s moderní dobou. Pavle, ty jsi v Plzni postava relativně známá, protože jsi docela dlouho působil tady v té komunální politice, ať už na městské úrovni nebo i na kraji, kde jsi seděl v první radě, že jo, a tak dále. Ale ku podivu, tvůj prapředek, který postavil de facto druhou Plzeň, by se dalo říct, tak ten, dá se říct, zapadl nebo nebyl téměř známý, kdyby si ho neoprášil touhletou skvělou knihou. Mě to dlouho vrtalo v hlavě, jak je to možné. Protože když jsme začali lovit v těch všech materiály, tak jsme zjistili, že vlastně v té době Martinovo v hradbách, uvnitř hradeb, bylo zhruba tak 500 domů. A on za svůj život postavil 400 domů mimo tuhletu hradbu. Takže je jasně vidět, že tady skoro postavil celou novou Plzeň mimo a takhle pokračoval jakoby spíš k dnešní jako americký, která v té době se jmenovala Stodolní, protože tam byly samý Stodoly. Takže máme vlastně první Stodolní, není to v Ostravě, ale my tady máme Stodolní. Tak jak je to možný, když to byla takováhle postava důležitá? Já nevím, my to tady v té knize někde v úvodu trošičku naznačujeme, protože on byl takový zásadový, a musím to říct natvrdo, Němec. Jo. On prostě mluvil německy, zásadně se snažil nemluvit česky a byl i členem zastupitelstva města Plzně a tam vystupoval a mluvil vždycky německy, i když ho třeba okřikovali, aby teda se povedl česky. Ale v té době to nebylo nic zvláštního, v polovině nebylo, 19. Ano, století. Bylo to tak, že vždycky se tam vystupoval takhle, ale tím, že on vlastně tady byl jako, bych řekl, z těch bohatších Němec, Němec, mezi těma středně, středně umístěnýma Čechama, tak oni to neodpouštějí a tím pádem o něm ani nic moc nepsali a všechno se to strkalo do šuplíku, no Martin. No, nicméně, jedna věc zůstala i přes bolševika, to se mi strašně líbilo, a to je Martinská ulice. On tam v Martinské ulici, jak je ta pizzerie, tak tam on měl stavební dvůr, by se dneska řeklo. Že tam měl písek, trámy, kočáry, koně. Jo. A on tam tu vždycky vyjížděl na ty stavby. Takže on naproti z okna písknul, nadejl mu koně s kočárem a odvezli ho na stavbu. Jo. Takže a bolševik si vždycky myslel, že to je družba s Martinem nebo něco takového. Takže toto jméno zůstalo furt od Martina, protože tam Martinská zašamnala proto, protože když někdo chtěl něco stavět, tak mu říkali, zajdi tam za Martinem. Tam, no, tam, tím začala vznikat Martinská. A ty si řekl, že skočil do toho kočáru a jel na stavbu. V jeho případě to teda za jeho dlouhý život bylo skoro 400 staveb tady v Plzni. Tak řekněme si aspoň ty základní, které tady máme dodnes a jsme na ně hrdí, máme je rádi. No, tak já vždycky říkám, že nejzásadnější snad je pivovar. A to jak Prazdroj, tak Gambrinus, protože postavil oba dva tyto pivovary. A on je projektoval nebo stavěl? No, ono to právě se dá těžko odlišit v té době. Protože v té době byl stavitel, a ten dělal projekt, výpočky statický, namaloval to, chodil za těma zedníkama, řídil tu stavbu. Prostě byl to takový univerzální člověk, který tohle všechno dělal. Takže byl takový, nedá se to říct, jako univerzální stavitel. A ten pivovar vlastně, jako klíčová jeho stavba,
tak přišla na začátku jeho kariéry. Ta přišla dost na začátku, no. On už měl něco malinko za sebou, ale přišla dost na začátku, protože začal být známý tím, jak začal stavět nějaký jako pěkný stavby a kolem právě toho náměstí a uvnitř toho těch hradeb bydlelo spousty právovárečníků. A ty právovárečníci vařili pivo, takzvaně jako po střídě, a to znamená, že nemělo stejnou kvalitu. Jo. V těch hospodách se různě kazilo, takže přišli s myšlenkou za Martinem, nešlo by hele postavit jednu někde varnu, někde za městem, daleko za městem, tam, že bychom společně vařili a pak teda u nás to zpracovávali a v těch hospodách to čepovali. A Martin řekl, že jo, ale v životě jsem pivovar nestavěl. Natolik měl Fištrona, že řekl, OK, já to udělám, ale... A o tobě teda ten komiks třeba. Musím poznat nejdřív. Tak, musím napřed poznat. Takže vyrazil do světa, jezdil po celé Evropě, přeme se akorát o tom, jestli byl v té Anglii nebo nebyl, protože se zmiňuje o nějakém anglickém způsobu piva, ale nikde se nedohledalo, jestli byl v té Anglii nebo jenom ten anglický způsob někde zjišťoval a to. Zjistil, že to nestojí anglický způsob. A teďka se vracel zpátky a říkal, tak teďka už vím tu technologii, abych to udělal, abych to všechno udělal, ale teďka potřebuješ nějakého sládka nebo někoho do toho pivovaru, který ten pivo skutečně uvaří. No a nemohl nikoho najít, všichni mu to odmítali, byli rádi ve svém pivovaru a nechtěli nikam jít. Až potkal v tom Filozofenu toho Josefa Grola, s kterým teda, musím to říct lidově, jak to bylo, se dobře opil. Upravili se velmi do veselého stavu a přitom padla sázka, že takovýhle pivo se nemůžeš už uvařit nikdy. No, hele, já tam stavím nový pivovar, nechci jít se mnou a tohle. Takže Grola vyprovokoval. Takže Grola vyprovokoval a Grola už skutečně přijel a Martin mezi ním už tady jako tu varnu a tyhle všechny věci kolem jako měl postaveny ty základní budovy. A on tady uvařil tu první várku, která přišla na trh v podstatě 11.11.1842, protože to bylo na Martina. Ano. Nejenom kvůli toho Martinovi, ale primátor byl Martin Kopecký, že jo. A tak ty se dohodli v podstatě a na svatého Martina tohleto martinský pivo jako vlastně vylezlo ven a bylo tak úžasný, že všichni pijáci zajásali nad tímto úžasným mokem a od té doby tady máme takovýhle úžasný mok, ale Josef Grol, který to teda uvařil, tak to byl hrozný grobián a v pivovaře ho neměli rádi. Ono to tak vypadá teda, když jsem se díval do knihy, viděl jsem tam Grolovou fotku tady. A oni ho brzo vyhnali z toho pivovaru a on pak jezdil po Evropě. Napřed 3 roky byl úplně ztracený, o něm se vůbec neví. My jsme byli i v muzeu ve Filozofenu a tam jsme se jich ptali, jestli ví, co teda bylo s Grolem tady v tom období. A to nikdo neví, tam zmizel a zřejmě studoval, nebo já nevím něco, aby se hodně dostal. Studoval. Asi hodně studoval. A nakonec i v tom pivovaře toho svého otce, který v tom Filozofenu, tak dělal pokusy s tím pivem a uvařil to samé, co se mu povedlo uvařit tady v Plzni a nikdy se mu to nepovedlo. To nemohlo. No, proto já tvrdím, že tato může ten náš prapředek, který věděl, jak v těch pískovcových skalách to postavit tak, aby tam bylo chladný to a hezky zůstaly ty kvasnice ze spoda, bylo spodní kvašení, zegrácky, správnou vodu roudenskou našel, správný chmel a hejčmen, to všechno prostě dal dohromady. Tenhle ten člověk. Tak o Grolovi víme a mělo by se říkat Grol a Štelce. No, no, přesně. A mě to i vadí, že přijdu do toho pivovaru a tam vždycky na všech těch procházkách je sice řečeno, že postavil tam Radim Štelce, ale může na to Josef Grol. A podle mě to prostě není pravda a historicky to takhle není čistý. A může na to ten Martin a ten Grol je pravda, že byl první, kdy to jako uvařil, ale ten tam byl jako omylem. Pavle, když tě tak poslouchám vyprávět příběh tvého prapraděny Martina Štelcera, tak si říkám, že to byl vlastně takový malý plzeňský Cimrman, protože Štelcer a pivovar, to je jenom začátek toho jeho příběhu. Pak je spousta a spousta dalších historek a historií. Začněme třeba tím naším prosleveným zahnutým mostem, jeho dílem. No, naprostá rarita, se pustil do něčeho úplně nového.
protože udělal most, který, kde není vidět z jednoho konce na druhé, no. Protože ten most je vohnutý, je za roh a to nebylo obvyklý, ani dneska to není moc obvyklý, že by se dělali, dělají se obloukový mosty, všelijaký tohle, ale takhle se zatáčkou uprostřed, to se prostě nedělá. A udělal to zjevně dobře, vydržel nám Saský most dodnes. Udělal to výborně, speciálně ta část vlastně od Roudný směrem k Plzni, až k té zatáčce, kousek na zatáčku, to je v podstatě původní, co on udělal. Jo. Pak se tam postavila teda ta podivná čtyřproudá silnice, tím se zbouraly ty nádherné oblouky, co tam byly, jo. A udělala se tam betonová deska, což je velké poškození teda té krásné stavby, kterou ostatně tady na té knize drží Martin v ruce. To je ten přesně plán. Ten plánek Saského mostu je, drží v ruce. Takže je to obraz z roku asi 1850, kdy ten Saský most se stavěl. A tam v těch obloukách, si pamatuju ještě jako dítě, že byly dřevěné vrata a za těma vratama měli schováván počišťovači města Plzně, vozejky, košťata a potřebné věci. To byla krásná doba. Každopádně ten tvůj prapředek měl ohromný záběr, protože když skočíme ze Saského mostu rovnou až třeba na druhou stranu tehdejšího města ke Staré synagoze, tak to zase úplně přece jiná kategorie stavební. Tam to už je zase za hradbou, že jo, všechno tyhle ty stavby už byly jako za hradbama. Vlastně tohle byl první kamenný most v podstatě, že jo, tady žádný jiný předtím nebyl, aby se dostalo z města pořádně. A na téhle ty druhé straně, vlastně, kde je Slovan, tak tam uvnitř toho Slovanu je v podstatě ve dvoře schovaná ta stará židovská synagoga, která byla teďka před lety opravená, je nádherná. Má prý úžasnou akustiku. To teda já zase, má? No, já tam dělám koncerty, musíš přijít. Jo, tak to musím jít zase. Já tam právě ještě nebyl na žádném koncertu, takže nevím, jak to tam zní. Ale prostě i takovýhle věci, jako je akustika, tak on zvládal. Jo, jo. A když to teda zvládal, tak samozřejmě postavil mu ještě německé divadlo v Gétovce, že jo. A tam to je věčná nádherný, škoda, teda musím říct. Nádherný, to byl nádherný barák, kam jsem jako malý dítě ještě do divadla chodil. Pak to zbourali, dneska tam stojí Komerční banka. A hned vedle byl hotel Štelcer s hospodou Štelcer dole. Takže jako postavili ho spousty a v podstatě celou tu americkou, co dneska se jmenuje americká a jak se jmenuje ulice politických omylů, protože se vždycky jmenovala pokaždý jinak, že jo? Jo, jo. Tak jako první jméno v podstatě byla ulice Stodolní, že tam byly stodoly už za městem, tam stály stodoly. No a on se vrhnul do toho, že tady kolem těch stodol začal stavět skutečný luxusní nebo velký baráky. Takže on z té stodolní ulice udělal městský bulvár, tak jak ho známe dneska. Městský v podstatě, městský bulvár ho známe dneska, no jistě. Taková jedna z hlavních dvou tepen, řekněme tady u nás v Plzni. A většinu těch domů tam postavil? Většinu postavil on, Martin pak Sils. Akorát třeba Alfu postavil jeho syn. Aha, aha. Jo, ten ještě trošičku malinko do toho stavěl, ale už málo. A ten dokončoval pontu Alfu. A které stavby další by si uvedl jako takové klasické příklady toho, když kolem nich chodíš denně, říkáš si, jo, tohle je dílo naší rodiny. Je to těžký, protože on hlavně stavěl teda bytový domy, respektive činžáky. Mm-hmm. Jo, pro plzeňáky, kteří potřebovali pro své zaměstnance nebo takhle stavět, tak stavěl pro ně ty byty. Takže to bylo spíš jakoby na zakázku, kdo co potřeboval, ale on to rozšiřoval do těch uličních prvků a nakreslil vlastně pak tu první uliční síť, aby to dávalo nějaký smysl, aby nebyl sem tam nějaký barák. Takže vlastně i urbanista. Vlastně byl i urbanista, kromě toho, že byl architekt. Nebo architekt se dá těžko říct, tenkrát to nebylo. Architekt a stavitel jednom. To byl stavitel, no. A třeba pak byl až na Belánce, tam bylo Belányho fabrika, že jo, strojírna, to bylo pro starého Belányho postavený a z toho dneska vznikl ten název Belánka. A Belány už tam pak dávno nebyl, protože pak to já koupil Škoda a přestěhoval se ještě kousek dál a tam postavil tu Škodovku, že jo. Takže ze Škodou on se zdal prej, Martin nějak, ale o tom už toho moc nevíme. Zase neví se nic v podstatě. To se horko těžko dávala tak těžko dohromady, protože To byla docela detektivní a taková nimravá práce. Byla to nimravá práce. Zaplať pánbůh, že jsem potkal tyhle ty dva pány o tu Brachtla, který je právě ten člověk, který miluje se
přehrabovat, nebo jak bych to řekl, v těch archiválích, moc se mu to líbí a rád tam objevuje úžasné věci. Takže ten tam trávil hodně času v těch archivích, aby se něco našlo. A ten Honza Drnek, co byl spoluautor vlastně, tak ten zase uměl to hezky sestavovat literárně a dávat k tomu ty obrázky a takhle. Takže ten byl taky ty sestavy kolem toho. No. Co bylo za největší překvapení, které ti vlastně tihle dva pánové přinesli? No, že je to víc domů, než jsme čekali. My jsme jako v rodině se tradovalo, že postavili tak zhruba 200-250 domů. No a tímhletím výzkumem jsme zjistili, že jich bylo mnohem víc, že jich bylo asi až 400. Takže jako já si to neumím představit, jak když si to člověk přepočte, tak 400 domů za 40 let, to je 10 domů ročně, jestli se nepletu, takže musel stavět každý měsíc jeden dům. To zní opravdu neuvěřitelně. To je neskutečný. Jo. Tak oni asi tenkrát měli daleko lepší ty stavební technologie, protože dneska se staví jeden dům 5 let a on stavil jeden dům měsíčně. No ale teď si to musíme vzít, že on musel sehnat to dřevo. Jo, to jsou všechno velikánský trám, já některé ty baráky mám, takže to vím, když jdeme do té podlahy, to je trám prostě 40x50. Takovýhle obrovský trámy, dřevěný, kde se to sežene, to není jako úplně jednoduchý. Že jo, ano, i technologicky to vlastně bylo pokrokový, veď? Protože když stavěl ty činžovní domy, tak vlastně tam zaváděl i takové moderní prvky, že už tam byly na těch pavlačích vlastně záchody, na pavlačích byly záchody, ale takový ty suchý, to padalo někam tam dolů, ale to tam vždycky na těch pavlačích bylo. No a mým pak v roce 1912 a 13 se v těch domech tady v centru města zaváděla teprve voda a kanalizace. Jo. Takže pak tyto záchody, co byly na těch pavlačích, se předělaly na vodní. Na WC. Ale jako už to šlo water. Lepší, už to bylo vlastně předpřipravený. Že? No už to bylo předpřipravený, bylo to mimo, že jo, venku. No a mým hlavním úkolem bylo, když jsme jako zpátky to nějakým způsobem zrestituovali, tak tohle to všechno vyházet, zrušit a udělat tam normální koupelny, normální záchody a tak, což bylo největší dřina, vlastně, protože do každého bytu jsme museli sáhnout, aby se z toho udělal opravdu kvalitní a byt na úrovni. S tím, že se v každý byt má skutečně tu sprchu, má svůj vlastní záchod, má to všechno takhle propojené u sebe a z těch záchodů, co byly na pavlačích, buď se udělali takové komory na úklidový, jako pro uklízecí firmy a podobně, ale nejhorší bylo to, že já jsem měl celý ty baráky obsazený lidma. Čili jak to dělat? Mm-hmm. Čili v podstatě jsem čekal, až se nějaký byt uvolní, tam jsem udělal rekonstrukci a pak už to bylo škatula, hejběte se. Toho jsem přestěhoval sem, tady byl opraven. Opravoval jsem ten, přestěhoval jsem na jiný a zase jsem opravoval tam ten. Škatula, ta hejbejte se. Škatula, ta hejbejte se, tímhle tím systémem jsem ty jednotlivé byty opravoval a je paradoxem, že vždycky jsem říkal mýmu tátovi, hele, za 10 let jsme hotoví, to musí být, to musí lítat. No, máme 30 let v podstatě a já shodou okolností tyhle ty dva měsíce, co byly, poslední dva nájemníci mi odešli, kteří měli ten byt ještě původní. Takže do něj se ještě nešáhlo moc, teda tam jsme malinko nějaké úpravy udělali, ale moc ne. A teď stojím před generálníma rekonstrukcemi těch dvou bytů. No. Tak už se to chýlí, Pavle. Každopádně ta vaše rodina není zaměřená jenom stavebně. Já jsem taky četl o jednom z tvých předků, což byl vlastně, pokud se nepletu, vnuk Martina Štrocera, který stál zase u zrodu jiné instituce, na kterou jsme tady teď pyšní v Plzni, a to je vědecká knihovna. No, to byl filozof PhDr Otto Štelcer, který kromě jiného tak pracoval v Čiperově knihovně, tehdy v muzeu, v Záporožském, dnešním Záporožském muzeu. No a tam právě dostali nějak nápad, ještě spolupracovníky, že knihovna musí být naprosto separé a musí to být otevřená úplně instituce. Ano. Takže v podstatě objevili ten ženský klášter, nebo co to bylo, u té branky a tam začaly stěhovat knihy a vznikla vlastně tehdy studijní a vědecká knihovna, dneska to byla státní vědecká knihovna, dneska to studijní a vědecká knihovna, takhle je to. No. Takže a teďka patří Plzeňskému kraji. Jo. No tak se to vlastně trošku uzavírá ten kruh, protože ty jsi zase na kraji
v jeho počátcích taky fungoval. Já jsem na krajích fungoval na to. A tam jsi byl radním? Pro dopravu a životní prostředí. Pro dopravu a životní prostředí. V první radě v roku 2000 do roku 2004. A tam jste řešili tehdy co? No tam jsme začali úplně základy, protože předtím kraje nebyly, že jo, ty byly zrušený dávno a ty vznikly, takže my jsme museli řešit základní koncepční dokumenty, takže my jsme hlavně malovali ty koncepce, jak bude koncepce dopravy v Plzeňském kraji, jak si v životním prostředí, jak to bude s vodou, kde co bude. Tam se mi povedlo teda prosadit HKO Český les. To byla vlastně jediná HKO, co i vznikla jako takhle po takové dlouhé době. A to jsem celý vlastně probojoval až v parlamentu. Já to nezapomínám, jak jsem seděl nahoře v parlamentu a říkal jsem těm jednotlivým klukům, říkal, hele, bacha, tam to máte v tom, nespleť to z hlasování. Pavle, my jsme tady hodně mluvili o minulosti rodu Štelcrů, ale ty si vlastně v tom rodokmenu uváděl už svoje děti v knize. Pravda. Tak řekni, kam vlastně směřují tvoje děti a jestli budují v Plzni něco dalšího zajímavého? Moje děti jsou každá pesina ves, říká. Každý utekl úplně k něčemu jinému a vůbec zatím tam neodhaluju nikoho, kdo by měl chuť o ty nemovitosti pečovat. A proto, jak jsem řekl na začátku, jak se střídá generaci, přesně, tak já tady ještě musím být 20, než by dorostou moje vnoučata a než to nějaký to vnoučata naučím. Pavle, moc ti to přeju a myslím, že máš slušně našlápnuto, že by si těch 20 let tady krásně aktivně mohl strávit v Plzni. Takže ti to moc přeju, aby si vydržel ve formě a děkuji ti, že si dal dohromady tuhle zajímavou knížku, protože měli bychom se těch zajímavých postav držet, které tady v Plzni máme a měli jsme a neměli bychom na ně zapomínat. Takže díky za knížku a díky za to, že jsi přišel dneska do studia. Taky děkuji za pozvání. Děkuji. Naším dnešním hostem byl pan Pavel Štelcr a příště, doufám, přivedu dalšího nějakého zajímavého hosta. Mějte se fajn, na shledanou.